Dear friends of orienteering, welcome to another WOC Insight. Today we have a unique opportunity to visit typical Czech brewery, which is, by the way, the partner of World Orienteering Championships 2021. Brewery Konrad was established in 1874, so as we will see, it has a long tradition of beer production in the Czech Republic, and we will see some unique places where the beer is produced. So let's check it out. We are lucky that our guide is one of the most professional. Varné srdce pivovaru, to znamená, jak máte srdce, tak takovým způsobem můžete kupovat. A my máme velkou varnu, vidíte měděný klobouky, či vnitř je nerezová a uměla by udělat 350 tisíc hektarů. Takže jakým způsobem máte postavenou varnu, tak můžete i konkurovat s pivem a zároveň teda je ten základní chutí. Máme to v mladinovém kotli a tam se pivo vaří. Že se vaří pivo je vlastně nesmysl, protože vaří se mladina, pivo vzniká až v té spirce, které uvidíme. Takže každý tank má tady hradící zařízení, ve kterém se právě udržuje určitý tlak, aby to pivo bylo nasycené, aby ten kysličník vytvářel ten říz.